V minulém roce jsem vydal svoji 4. knihu, která byla letos přeložena také díky Univerzitě Palackého do anglického jazyka. O té knize a o samotném smyslu toho vydání a vlastně toho, co ta kniha má nějakým způsobem představovat, o tom vám budu vyprávět ještě později, ale ještě předtím bych s vámi trošku cestoval v čase. Musíme se vrátit o takové 2 století zpátky, kdy v 19. století žil jeden muž, jmenoval se tedy Théophile Gautier. A zná někdo pána? Ano, jsem Francouz. Takže asi znáte známou větu možná. Já se omlouvám, já jsem ráčkovat přestal v 17, takže moje francouzština nebude úplně nejlepší, ale větu l'art pour l'art, říkám to správně? No, jasně. Umění by nemělo sloužit žádné propagandě. Jediným kritériem by měla být krása samotná. Kdybych vás poprosil nebo požádal, abyste zavřeli oči a představili si nějaké umělecké dílo, tak pravděpodobně by se jednalo o obraz nebo nějakou knihu, možná fotografii, anebo se vám v hlavě vybaví nějaká píseň, nějaká skladba. Tohleto konkrétní dílo na vás nějakým způsobem emočně zapůsobilo. V jisté konkrétní chvíli, když jste to dílo viděli nebo slyšeli, nebo jste to zkrátka nějakým svým smyslem přijali. To samozřejmě může vést k tomu, proč tohleto dílo pro vás má už s odstupem času i nějaký osobní význam. Co je tedy umění? Ať je odpověď na tuto otázku jakkoliv komplexní, myslím si, že umělecké dílo a o uměleckém díle se dá říct, že se dotýká pocitu, o kterém nevíme, že ho máme. Nevíme, že ho máme do té doby, dokud to dílo třeba nepřečteme, nebo ho nevidíme, nebo ho třeba nějakým způsobem právě tím smyslem nepřijmeme. Nechci vydat něco, co čtenáři očekávají. Chci vydat zkrátka něco nového. Ještě trošku odbočím. Vadí někomu pohled na krev? Vám vadí pohled na krev. Naštěstí to nebude dneska tak jako drsný, ale dám vám zavčas vědět. Ale víte, že jste na přednášce spisovatel z Piteven? Jo. Dobře, tak uvidíme. Tak, ví někdo, co znamená tohleto slovíčko? Ano? Dokázal by mě to někdo vysvětlit? Tak, prosím. No, tak jste kývala hlavou. Jo. Je to nějaké emocionální pochopení jiné osoby. Empatie. Tato kniha je vyprávěním mladého chlapce, který se jmenuje Darek. Já se jmenuji Marek a nemůžu vám říct, na kolik procent je to autobiografické, protože bych možná skončil ve vězení, ale je pravda, že Darek je moje alter ego. Moje máma chtěla, abych se jmenoval Darek. A věřím, že tady tahleta knížka, kterou jsem napsal, by byl vlastně příběh, kdybych se Darek jmenoval. První odstavec hovoří o pomíjivosti bytí, ulpívání na smyslových objektech a neznalost ohledně jejich nestálosti je základem příčiny strasti, která se manifestuje jako žádostivost. Jelikož se jedná o předmluvu, tímhletím vlastně kniha začíná. Je to takový hlavní význam myšlenky pomíjivosti v buddhismu. A já jsem to přetvořil do svojí prózy. Chtěl jsem se zeptat, zná někdo knihu Srdce temnoty od Josefa Conrada? Četl to někdo? Jo. No a zná někdo film Apokalypsa od Francise Forda Coppoli? Ono je to vlastně uděláno podle té knížky, akorát je to zasazeno do vietnamské války. Marlon Brando hraje úplně luxusně vojáka, který se zbláznil. Kurz se jmenuje, tuším. A Martin Sheen dostane rozkaz, aby plul po řece do nitra džungle a aby Kurze zabil. Ta
řeka, po které pluje, tak je metaforou pro sondu do lidské mysli a do mysli právě toho kurce. Kurz na konci srdci temnoty umírá, nevidí žádný význam, nic mu nedává už žádný smysl, tak jeho slova poslední jsou jenom hrůza, ta hrůza. No a mně přišlo prostě jenom vtipný, kdyby moje knížka právě tak začínala. Takže The Horror. Děj knihy začíná tím, že se Darek uchází o práci obchodního zástupce. To je takový ten frajer, který chodí dům od domu a nabízí nějakou smlouvu. Konkrétně Darek začne pracovat pro firmu, která nabízí levnější elektřinu a plyn. V češtině se tomu říkáme šmejd. Ještě bych měl asi říct, že on to nedělá z vlastního rozhodnutí. On to dělá kvůli tomu, že je na vysoké škole, je v podnájmu a potřebuje jednoduše peníze. Představte si, že každý den chodíte dům od domu, nabízíte smlouvy a vaše jediná motivace je, aby vám ji lidi podepsali. A za den má třeba 60 zákazníků. Během týdne jste docela otupěli. Bylo by samozřejmě snadné pro něj, aby dál klamal své svědomí, protože je pro něho pohodlné dělat tuhletu práci, ve které je konec konců i dobrý, ale pro jeho svědomí to není to nejlepší. Darek ví, protože on je trošku extrémista, tak on ví, že když by chtěl zase přemýšlet nad vážnýma otázkama životníma, nebýt jenom povrchní, tak ví, že se musí vystavit prostředí, které je také agresivní. On teda dá výpověď, skončí s vysokou školou a najde si jinou práci. A ta práce je práce na pitevnách. Je evidentní, že musíte přemýšlet o hlubších věcech. Vás to prostě donutí, to prostředí. Získá si práci fotografa. Věděl by někdo, kdo je tenhle ten pán? Nikdo? Ani si netipnete. Já tady mám ještě jednu fotku. Tento pán se jmenuje Jonas Salk, což byl člověk, který v minulém století vynalezl vakcínu na dětskou obrnu. A díky tomu, že si ji nedal patentovat, se ta vakcína rozšířila po celém světě a ta dětská obrna se v podstatě skoro vymítila. Nemá to nic společného s uměním, ale taky prohlásil jednu docela zajímavou větu, která se dá krásně aplikovat na l'art polartismus. Když se ho jeden redaktor zeptal, kdo vlastní patent na vakcínu polio, tak on odpověděl, že ji vlastní lidi, protože patentovat si vakcínu na dětskou obrnu by bylo jako nechat patentovat si slunce. Ptali jsme se studentů, kterou knihu od Jaroslava Seiferta mají nejradši. Všichni říkali Maminka.